Tak živote, ukaž, co si ze mě udělal. Takovouhle vytáhnou ženskou. Takhle si se po mně válel, viď? A takovýhle rány osudu. A já musela kynout, abych to všechno vydržel. A pak si mě rozcupoval na kousky. Na takovýhle malý kousíčky. A já se zase sebrala a dala jsem se dohromady. Už jsem velká. Tak. No a pak přišla ta životní tíha. A ty se mnou jakože v rukavičkách, viď? Ale pak přišlo jedno dítě, druhý dítě, jedna tchyně, druhá tchyně, jeden auták, druhý auták, barák. Pak ty děti pěkně vychováme. Z holky je parádní hvězda, ne? Z kluka je stejně bábovka se. No a pak jedno dítě z baráku, druhý dítě z baráku, tchyně jaký z baráku, co ze mě zbylo. A já se zase dala dohromady. Tak pořádně sudy válíme a cvičíme a zumba. On život se tak táhne, to je bez konce. Tak, pořádně válečky zmučit. Jako televizní.